No schválně teda, co se tady bude dít. Zautočil tímhle, tak prosím, ať se mu stukno, ať to nejde do jeho faceu hlavně. Ne, halo, nesouhlasím extrémně. Tak jsme prohráli hru na takovouhle věc. Tak teď teda, kdybychom měli zvršku eviscerate, tak si myslím, že skoro nemůžeme prohrát. OK, tak uvidíme, jestli se potvrdí moje slova teda. Tak jo. Co ten micák tam zase vyvádí? Micouši! Dva miniony z balíčku. Bude to Leroy. Dám mu tady mega facky. No ne, tohleto, hej, teď tu Krysu hrajeme jenom jednou a ježiši, já nemám slov tady na tohle fakt. Halo, co se tady stalo prostě, ne. Prosím. Spolehlivý, wow, Death's Bite nebo Ravaging, nebo ještě Zombie Show. Death's Bite je extrémní teda, berem hnedka. Ty kráso, to jsou pecky. Další Death's Bite, asi jo. To musíme vzít, what? Kolik jich jako dostanem? Tak jo, jako teda. Dobře teda. Tak what? Prosím. Vidíte to? OK. Možná nám nevadí jeden tracking Zul'jinovi, pojďme to udělat. Ješiši. OK. Tak co si vezmeme, čete? Co myslíte? Já bych byl asi pro marked shotu teda. Teda s dovolením shield block hrát zatím nebudu, protože ten má na sobě napsáno draw a card a to tady tenhle ten má docela rád, ten reportér, takže chviličku ještě vyčkáme. What? Cože? Tak to nás hrozně ošidil, borec. Taková play. Je z posledních tří karet, prostě War Mage do Assassinatu. What? To je zase předec bajtováno extrémně. Extrémní minion zase. Jak se z tohohle má člověk dostat, když nás tady takhle šikanuje, jako jiná věc má pořád. Ajajaj. Ahoj kamarádky, děkuju moc, že jste koukali na moje video. Pokud byste chtěli podpořit mě nebo tenhle kanál, tak budu moc rád, pokud kliknete na tohle tlačítko, který tady pro vás mám.